Čtvrté utkání bude ve váze do 92 kg. Jan Trejbal zůstává v ringu, takže můžeme hned pozvat do rohu červeného. Jak říká Milaný Rásek, s SK 10 se mi skvěle spolupracuje a za to jsem rád, protože tam trénuje Slávek Konečník, trénuje tam Filip Míňovský a další. Nedávno dostali krásné ocenění. Takže za SK 10 Vratislav Mil. Thank you.
Druhou červeným je Vratislav Merc, je řidičem 30 let SK desítka, sportovní klub Prahy 10, 8 zápasů K1, 4 teda 1 K1, 4 zápasy dokázal vyhrát, má rád motorky a hudbu, roku trénuje pro boxerské zápasy. Druhou červeným Vratislav Merc. Sekundárně z ringu. Ring volný pro druhé kolo. Zápasy dokázali vyhrát před tímto duelem. 8 zápasů na svém kontě měl Vratislav Merc. Jan Civář 5 zápasů, 4 výhry, ale dneska to bylo těžké. Dámy a pánové, dovolte, abych do ringu pozval mistra Československa, účastníka mistrovství světa z roku 1993 ve finském Tampere, Petra Řezníčka. V roce 1993 jsme spolu byli na mistrovství světa, byli jsme i v delfináriu. Borci střed. Dámy a pánové, vítězem tohoto utkání se stává LSC ve druhém kole Vratislav Merc, SK desítka. Pojďme si ještě na společné foto. Je úsměv. Výborně. Vydechnout. Petr Řezníček, díky Petře.